Tak, dobrý den. Dnes se podíváme na sociální stratifikaci, což je pojem, kterým označujeme rozvrstvení a uspořádání společnosti do nějakých vztahů, které jsou hierarchické, tedy vztahy nadřazenosti a podřazenosti mezi členy společnosti. V každé sociální stratifikaci potom máme nějakou komplexní sociální strukturu, což je relativně stabilní síť vztahů, pozic a rolí v dané společnosti. V jistém smyslu tedy sociální struktura je ten nadřazený pojem sociální stratifikace, ale vzhledem k tomu, že se budeme bavit o té stratifikace, tak spíš jsem to rozhodl nazvat podle ní. Tak co je na začátek důležité poznamenat, je to, že každá větší společnost je charakteristická nerovným postavením jejich členů a nerovnost je něco, co nás provází nějak jako celý život. Tu nerovnost my potom můžeme posuzovat z mnoha různých úhlů, ale přestože v něčem si jako lidé jsme bez pochyby rovní, je i spousta věcí, ve kterých si rovní nejsme. Nerovnost můžeme velmi jednoduše dělit na nerovnost biologickou a nerovnost sociální. Biologická nerovnost či biologická odlišnost se potom týká věku, pohlaví, barvy pleti a podobně. Řadíme tam tedy nerovnost týkající se třeba lidí, kteří ještě nedosáhli plnoletosti oproti lidem, kteří už plnoletí jsou a mají tak odlišná práva i povinnosti. Řadíme tam i nerovnost týkající se pohlaví, například co se týká platů, či v minulosti ještě větší rozdíly, kdy třeba ženy neměly volební právo. A řadíme tam také rozdíly, které se týkají barvy pleti. Víme, že rasismus stále je živý v mnoha společnostech, byť třeba otevřeně jsou už rovnostářské, tak stále tam nějaká nerovnost na základě toho, jakou barvu pleti člověk má, existuje. Sociální rovnost potom vychází z nerovnoměrného rozdělení statku mezi členy společnosti a řadíme sem především rovnost moci, prestiže a bohatství. Ta se například týká toho, že pokud se člověk narodí do nějaké bohaté rodiny, tak je pravděpodobnější, že i on bude bohatý, než když se narodí třeba do nějaké rodiny, která už je v sociálně vyčleněné lokalitě. Onen pojem sociální stratifikace my potom můžeme vztáhnout k celé společnosti, světa, státu, nějakého kraje, ale můžeme o sociální stratifikaci hovořit samozřejmě i na nějaké, jako řekněme, nižší úrovni. Takže můžeme hovořit o sociální stratifikaci nějakého podniku, školy, školní třídy a podobně. I tyto malé sociální skupiny tak se vyznačují nějakou nerovností. Uvedeme si čtyři základní typy sociální stratifikace. Tím prvním typem je otrokářství. Víme, že otrokářství se vyznačuje především jednou věcí, a to tím, že je to systém, kdy si jedna osoba může koupit osobu druhou. Otrokářství bylo velice rozšířené ve starověku a většina velkých říší, jako například Sumerská říše, Egypt či Řím, tak byly vlastně postaveny na nějakém otroctví. Víme, že egyptské pyramidy postavili otroci a mnohých přitom zahynulo. Co se ale možná ví ještě méně, tak je například to, že i starověké Řecko, státy městské, které se pyšnily demokracií, tak také byly postaveny na otroctví. Protože zatímco atenští občané, tedy plnoletí muži, rozhodovali o nějakých politických otázkách, na polích a jinde pracovali otroci těchto Řeků. Otrokářství může být propojeno s rasismem, stejně tak, jak to bylo například ve Spojených státech před občanskou válkou, kdy skutečně otroci byli dováženi přímo z Afriky. Nějakým způsobem ten systém otroctví byl provázán i s nějakou ideou nadřazenosti bílého muže. V tom Řecku ale to otroctví nebylo, řekněme, příliš rasistické a spíše záleželo na tom, kdo vás někde nějakým způsobem porazil. V momentě, kdy jste se stali zajatcem, mohli jste se stát i otrokem.
Otroci měli výrazně omezená práva a byli využíváni jako levná pracovní síla. Otroci měli tedy práva mnohem nižší, na druhou stranu to neznamenalo, že jste třeba mohli otroka zabít. A i v mnoha státech, které otroci měli, tak tam byla aspoň nějaká základní pravidla. V dnešní době se někdy hovoří i o takzvaném novodobém otroctví. O tom můžeme hovořit v několika kontextech, já jsem vybral dva. Jednak takzvaný outsourcing do zemí třetího světa, což znamená, že my přesouváme výrobu z těch zemí prvního světa, jako jsou třeba západní země, Česká republika, někam do zemí chudších, jako je třeba Indie, Bangladéš nebo Čína. V těchto zemích se potom vyrábí například oblečení, které my kupujeme a které potom kupujeme velmi levně. To je ale vykoupeno bohužel velmi vysokou cenou a to tím, že často ti lidé, kteří pracují v těchto výrobnách, v angličtině máme takový pojem sweatshop, tak často pracují v nějakých jako strašlivých podmínkách, jsou tam nucení k práci děti a podobně. O novodobém otroctví hovoříme také v případu obchodu s lidmi, někdy také vlastně nazývaném obchodem s bílým masem. To se týká především nějakých migrantů, opět z nějakých zemí chudších, kteří jsou potom prodáváni a jejichž nějaká identita a jakákoliv práva, tak jsou nějakým způsobem jim odcizeny. Konkrétně o tom můžeme například hovořit v případu uprchlíků ze Severní Koreje, kdy spousta mladých žen tak se dostane přes hranice Severní Koreje do Číny, kde nějaké gengy či mafie je seberou a potom je prodávají za úplatu někam jinam. Tak další systém, který probereme, tak se nazývá systém kastovní. Kastovní systémy máme především spojený s Indií, kde byl vlastně nějakým způsobem oficiálně přítomný až do 60. let 20. století. Dnes je zrušen oficiálně, nicméně ten kastovní systém byl v Indii skutečně tisíce let a to znamená, že na nějaké neoficiální úrovni tak stále platí. Kastu potom my označujeme jako ostře ohraničenou sociální vrstvu, jímž členem se člověk stává narozením a zůstává jim po celý život. U té kasty tak je nějakým způsobem možné se posunout nahoru či dolů, ale skutečně jenom velmi výjimečně. A samozřejmě vždycky záleží na konkrétní době a konkrétním území, kde ten kastovní systém je. V Indii, jak už jsem zmiňoval, tak je dnes zakázán, ale stále určitým způsobem funguje. Zmiňoval jsem tu Severní Koreu a to je také systém, kde vlastně funguje takový zvláštní princip kast, které jsou rozděleny do takových tří hlavních oblastí. Buď to lidé, kteří jsou, řekněme, loajální státu, či lidé, kteří jsou neutrální, a potom lidé, kteří nejsou zcela loajální státu. A podle toho, kam se člověk narodí, tak nejenom, že to určuje třeba, jaké může vykonávat povolání, ale opravdu reálně to určuje to, jak třeba lehké nebo jak těžké pro vás bude přežít. Příslušníci jednotlivých kast mají pevně dané role a nejsou si rovni v rozsahu svých práv. Jak jsem zmiňoval, změnit kastu během života je téměř nemožné. Ten kastovní systém v Indii, pokud se k němu nyní vrátíme, tak vyrůstá ze staršího systému, který platil v nějakých stoletích, tisíciletích před naším letopočtem, kdy společnost byla rozdělena poměrně jednoduše na čtyři základní varny. Tady na to pozor, tyhle ty čtyři oddíly tak se nazývají varny, nikoliv kasty, ale jsou, řekněme, tím prvním stupněm, ze kterého se ten indický systém kast vyvinul. Ty kasty jsou čtyři. Brahmáni, kšátriové, vajšové a šudrové. Někdy se ještě přidává kasta pátá, dalité či nedotknutelné.
Brahmáni byli a jsou taková elita té indické společnosti. Byli to ti, co vlastnili pozemky, majetek, ale zároveň měli přístup k tomu vzdělání, které v Indii bylo spojeno s náboženským, řekněme, s náboženskými vědomostmi. Brahmáni viděli, jak dělat rituály, jakým způsobem uctívat bohy, a byli i učitelé písma a obřadů. Kšátriové byli potom také poměrně vysoká vrstva. Můžeme ji možná trochu připodobnit k středověké aristokracii, kdy byli tito, řekněme, byli to ti političtí vládci a válečníci, kteří bránili nějaké území, často těch malých království, které v Indii tehdy byly. Vajšové potom byli, řekněme, taková střední třída, farmáři, obchodníci a řemeslníci, kteří tvořili, řekněme, takové to produktivní jádro té tehdejší indické společnosti. Šudrové potom byli ti, kdo vykonávali ty především manuální práce. Pracovali na poli, vykonávali pomocné práce i ve městech. Pátá, poslední kasta, takzvaný Dalité, tak je kasta potom úplně nejnižší. Dalité nebo nedotknutelní jsou v Indii dodnes. A jsou to skutečně lidé, kteří jsou, řekněme, na tak nízké sociální úrovni, že mohou vykonávat jenom skutečně podřadné práce, jako vynášení odpadu, kopání latrín a podobně. Jejich životní úroveň je potom velmi nízká. A v Indii je naprosto fascinující, že tenhle ten systém je provázán, řekněme, i s nějakými morálními zásluhami. Pokud se tedy narodíte jako brahmán, znamená to, že jste si v minulých životech skutečně chovali a žili jste lépe, než pokud se narodíte jako nedotknutelný. Tento celý systém je tedy provázán nejenom s nějakou sociální certifikací, ale zároveň s náboženskými termíny, jako je reinkarnace či karma. Stavovský systém je potom třetí systém, na který se podívám. Ten je typický pro středověkou společnost v Evropě a vy je jistě znáte z hodin dějepisu. Ve stavovském systému máme společnost rozdělenou na tři stavy. Tyto tři stavy jsou šlechta, církev a nevolníci. Později se potom ještě k nevolníkům přidávají měšťané a víme, že v pozdním středověku a v raném novověku tak vlastně ta struktura společnosti už je mnohem složitější. A tenhle ten systém tří stavů vlastně nedokáže vystihnout to, jak komplexní ta společnost je. Tenhle ten systém se potom definitivně rozbíjí, můžeme možná zjednodušeně říci, s Velkou francouzskou revolucí v roce 1789. Možná jenom krátce, tak šlechta opět je, řekněme, nějaký ten, je nějaká ta politická elita, která je zároveň vojenská. V tom klasickém středověkém pojetí, tak skutečně pokud vypukne válka, tak šlechtici vyráží bránit nebo naopak vyráží do útoku. Nevolníci potom obdělávají půdu a zajišťují obživu všem složkám obyvatelstva. A šlechta potom, řekněme, dbá o vzdělanost a ty duchovní potřeby tehdejší společnosti. Dalším systémem sociální stratifikace je moderní společnost. V moderní společnosti 19. století můžeme hovořit o třídách, jako hovoří již Karl Marx, kterého vidíme tady vpravo, kdy Marx hovoří o třídách dvou proletáři a buržoazie a mezi nimi probíhá tzv. Třídní boj. V 21. století tak hovoříme o vrstvách, někdy ale také nazývaných třídách,
abych to nějak nekomplikoval, tak hovořím tady vlastně jenom o tom jednom typu moderním, řekněme, třídním rozdílu. Ve třídách tak rozdíl není dán tím, jestli vás někdo vlastní, není to ani dáno tím, jestli nějakým způsobem jste se narodili do nějakého stavu či do nějaké kasty, ale je to dáno tím, jaké jsou ekonomické rozdíly mezi lidmi a nerovný přístup ke statkům. Statek v ekonomii je cokoliv, co zvyšuje užitek a řadíme tam například majetek, a to jak movitý, tak nemovitý, tak finanční. Třídy potom nejsou pevně dané, ale jsou prostupné. Člověk se může posunout nahoru i dolů a jsou dány tou socioekonomickou pozicí, kterou člověk ve společnosti zastává. Dělíme je na tři základní vrstvy nebo třídy, a to vyšší, střední a nižší. Každá se potom ještě dělí na horní a spodní. Do té vyšší třídy tak řadíme například ústavní činitele, tedy politiky typu těch nejvyšších premiér, prezident a podobně. Řadíme tam také, řekněme, to, co se někdy označuje jako vyšší podnikatelé, tedy ti nejbohatší podnikatelé. Nicméně, pokud v české společnosti úspěšně podnikáte, tak vlastně už to stačí, abyste se dostali do nějaké, řekněme, spodní, vyšší vrstvy. Ve střední vrstvě potom máme nějaké menší podnikatele, často se tam řadí umělci, vedoucí pracovníci, učitelé podobně. A v nižší té společenské vrstvě tak máme pracovníky středně kvalifikované či nekvalifikované. Řadíme tam tradičně například třeba prodavače či uklízečky. Tak možná, když se teď díváte na tenhle ten seznam, který jsem skutečně přebral z nějaké učebnice, tak si už jako říkáte, že je to prostě jako problematické a nějakým způsobem to neodpovídá tomu, jak člověk ve společnosti se má. A to je pravda. Tohle je skutečně jenom nějaká, řekněme, orientační, nějaké rozdělení. A pokud bychom chtěli zohlednit to, do jaké společenské vrstvy člověk patří, tak to musíme posuzovat většinou člověk od člověka. Takže vy, i pokud budete nějakým nekvalifikovaným prodavačem, ale zdědíte ohromné majetky, tak samozřejmě se posouváte do střední či dokonce té vyšší vrstvy. Pokud jste nějakým politikem, tak můžete být politikem neúspěšným, a potom bychom vás také zařadili někam níže než do té vrstvy vyšší a podobně. Někdy přidáváme takzvanou underclass. Jak už asi tušíme, tak underclass budou lidé, kteří nepatří ani do té nejnižší třídy. A konkrétně hovoříme především o lidech bezdomova, lidech, co jsou drogově závislí a podobně. Tito lidé často musí přespávat na ulici a nemají vlastně ani nějaké pevné místo v naší společnosti. Tak to byly tedy čtyři základní systémy sociální stratifikace. Nyní se podíváme ještě blíže na sociální status. Říkali jsme si, že sociální status je nějaká pozice člověka společnosti, myšleno tedy v té společenské hierarchii. Jinými slovy, pozice člověka v sociální struktuře. Ptáme-li se, podle čeho přisuzujeme člověku sociální status, můžeme odpovědět opět několika rozdílnými způsoby. Sociální status může být dán například mocí, bohatstvím, typem profese či sociálními kontakty. Víme, že to, jak vysoko člověka umístíme ve společném žebříčku, tak může být dáno například povolání. Jsou povolání, která jsou spojena s nějakou vyšší prestiží, jako například lékaři, soudci a podobně. A často jsou některé tyto pozice navázány i na nějakou vyšší moc.
Pokud jste tedy například prezidentem policie, pokud jste vysokým ústavním činitelem, tak máte reálně nad určitými složkami společnosti skutečně velkou moc. A podle toho vlastně i s tou mocí roste ten váš sociální status. Na tu moc je ale často navázáno i bohatství. Respektive pokud je člověk velmi bohatý, tak za ty peníze může spoustu věcí zařídit, spoustu věcí obstarat a například nechat prosazovat své názory. Bohatství tedy jde ruku v ruce s mocí. Pokud například byste chtěli založit politickou stranu a máte hodně peněz, tak to znamená, že nejenom, že pro vás není problém nějak tu stranu založit, organizovat, ale znamená to, že můžete i nakoupit reklamní prostory a nějakým způsobem propagovat ty politické myšlenky vaší strany. S vyšším stupněm vzdělání roste i váš sociální status, takže pokud dostudujete střední školu, stanete se středoškoláky s maturitou. Pokud potom vystudujete vysokou školu, získáte například poté docenturu, profesu a podobně, s tím vším se spojí nějaký růst i v tom, řekněme, společenském žebříčku. Sociální kontakty jsou často nástrojem, který nás také může posouvat, řekněme, vzhůru, ať už skrze to, že vám kamarád dohodí nějakou dobrou práci, nebo že nějakým způsobem vám ti lidé dokáží zprostředkovat větší prestiž. Pokud znáte někoho slavného, často to ocení i lidé kolem vás. A ten sociální status je daný i tím, jakým způsobem člověk třeba žije, stará se o sebe a podobně. Takže pokud já budu hodně obézní, alkoholik, tak přestože budu bohatý, tak ten můj sociální status, řekněme, bude trošku nižší, než kdybych žil zdravě a vypadal relativně slušně. Co je poté ještě důležité, je, že rozlišujeme sociální status připsaný a získaný. Připsaný status je ten, který je nám dán bez toho, aniž bychom se nějak snažili. Často, ale ne vždy, nejde změnit. Ten připsaný sociální status se třeba týká našeho věku, jak už jsem zmiňoval, pokud jste neplnoletí, tak na vás společnost pohlíží jinak a s tím prostě nic neuděláte. Připsaný sociální status se také týká pohlaví či rodinného původu, takže pokud jste z nějaké slavné rodiny, tak nějakým způsobem už automaticky tohle bude připisováno k tomu, kde ve společnosti stojíte. Získaný status je potom pozice získaná vlastním úsilím a hovoříme o něm především v případě vzdělání a profese. Pokud se narodíte do nějaké jako bohaté, slavné rodiny, ale potom se vykašlete na veškeré studium, tak prostě nikdy nezískáte třeba nějakou dobrou práci. Tohle je na jednu stranu pravda. Na druhou stranu je potom důležité se podívat na to širší hledisko společenské, kde vidíme, že skutečně pokud se narodíte do nějaké rodiny, kde se lidé mají, kde se vaši rodiče a příbuzní mají dobře, jsou relativně bohatí a mají třeba vysokoškolské vzdělání, tak je mnohem pravděpodobnější, že i vy dosáhnete vysokoškolského vzdělání, budete se mít dobře a nebudete mít nouzy. Ten sociální status, připsaný, získaný, jsou tedy nějaké spojené nádoby a souvisí spolu v mnoha, řekněme, významech či v mnoha modalitách. Tak poslední pojem, který si dnes uvedeme, je sociální mobilita, kterým označujeme pohyb z jedné vrstvy do druhé. Ta sociální mobilita tak především se týká toho pohybu nahoru či pohybu dolů po společenském žebříčku. Pokud já tedy dostuduji, získám potom nějakou práci, tak najednou stoupá moje prestiž i můj sociální status. Pokud já třeba do té práce nechodím, pak přijdu a jsem nezaměstnaný, můj sociální status jde logicky dolů. To by byl příklad nějaké vertikální sociální mobility, kterou označujeme přechod z jedné sociální vrstvy do druhé.
Například změnu zaměstnání, dostudování a podobně. Za chvíli si ukážeme, že hovoříme o takzvané intragenerační a intergenerační mobilitě. Horizontální sociální mobilita potom znamená přesun z jednoho místa na druhé bez ztráty společenské pozice. Pokud se tedy lidé stěhují třeba do měst, znamená to, že se jedná o nějakou sociální mobilitu horizontální. Pokud se odstěhuji do města a získám tam nějakou výrazně lépe placenou práci, než jsem měl na vesnici, tak se jedná o sociální mobilitu jak horizontální, tak vertikální. Tak máme potom intragenerační a intergenerační, především vertikální sociální mobilitu. Co to znamená? Intergenerační sociální mobilita se týká toho, když člověk nějakým způsobem mění nebo nějak zásadně posouvá svůj sociální status, ať už nahoru nebo dolů, v rámci své jedné generace. To znamená, že třeba Homer Simpson se narodil do nějaké sociální vrstvy, nicméně svůj život s tátou Abem tak měl poměrně náročný a Abe nikdy nebyl nějakým jako extra bohatým člověkem. Homer Simpson potom na základě plus minus nějakého vlastního úsilí tak získal relativně dobrou pozici v jaderné elektrárně a to znamená, že třeba skutečně uživí tu rodinu Simpsonových. Homer tedy během svého života skutečně nějak jako stoupal na tom společenském žebříčku. Intergenerační sociální mobilita potom se týká toho, že Homerovy děti, konkrétně můžeme pravděpodobně předpokládat tak Líza, tak potom porostou v tom sociálním žebříčku ještě výše. Na rozdíl od Homera a Marge, tak Líza získá určitě nějaký titul na vysoké škole a je pravděpodobné, že bude mít nějakou lepší pracovní pozici, než které se dostalo Homerovi. A podle možnosti postupu na tom sociálním žebříčku, tak my společnosti dělíme na otevřené a uzavřené. Jak se logicky nabízí, tak otevřené společnosti umožňují relativně snadný pohyb mezi jednotlivými vrstvami a uzavřené prakticky neumožňují prostupnost mezi vrstvami. Zmiňoval jsem například tu středověkou stavovskou společnost, či ten systém čtyř varn, a to by byly skutečně systémy prakticky uzavřené. Například dnešní společnost česká, tak o té hovoříme jako o společnosti otevřené, neboť v ní je možný relativně snadný pohyb mezi jednotlivými vrstvami. Tak to by bylo k sociální stratifikaci vše. Pokud by vás ještě něco napadlo, tak mi buď to můžete říct při hodině, nebo třeba napište e-mail a můžeme se k tomu tématu vrátit. Jinak děkuji za pozornost a doufám, že jste aspoň částečně shledali toto video jako nějak přínosné.